stanou. Ona strašně by chtěla jít na ten výlet, tak já bych klidně se jako to obětoval pro ní. Já vám můžu dát ponožky ještě svoje, jako ne. Teď, jestli se to otočí na mě, tak se vrátím. A vítěze reality show Vyvolení noví hrdinové se stává. A vítěze reality show Vyvolení noví hrdinové se stává. A vítěze reality show Vyvolení noví hrdinové se stává. Milan. Vyvolení noví hrdinové se stává. Na to mi říkal Milan. Ivanko, už ty říkali jako vítězku. Slyšela to? A vítězem noví hrdinové se stává Ivanka. Uj, ale kde se, Žako? Jo, tam snad si přijde. Lepší zůstanou. No ale Milane, a ty nás vždycky buzeruješ, když mi něco děláme špatně, a teď ti něco řeknu. Když se to pečivo nechá otevřený, tak co to dělá to pečivo? Tvrdne. Tvrdne. Je tady v šuplíku. Ne, není. Ty si myslíš, že do toho šuplíku nejde vzduch? To je v šuplíku. Ne. Tam nejde. Když už si to vezmeš, tak to snad takhle dám, co nejdál, a takhle to ohnu, aby to bylo hezky to, ne? A toto je pečivo, a to pečivo nepatří ke sladkostem, ale do pečiva. Sladké pečivo. Milane! Pečivo! Ne. Ne, cukrovinka. Ne! Staneš fast. Já musím stát za Ivou. Nasťo, tak si pojď vzít ty tvargle, jestli chceš. Svá, jo. Dám si dvě na talířek. To se mi líbí, že jste se tak zblížili, vy moji mazlíci. Vůbec jako. To je. Ivě stále a přesto nevěřím. Tak jsem rád, že se to mezi vámi ztratilo a je to opravdu zase tak, jak to má být. Já nevím, kde ty žiješ. To je přece jenom hra. Všechno je tady hra. A já jenom říkám, že jsem rád. Že já to chápu, že to je hra. Kde ty žiješ? Jsi úplně mimo. Jsi strašně roztomilý. Davčo, a koho teda řekneš, že chceš zpátky? Ježišmarja, začínáš mě nas***t. Těma otázkama. Jo, proč, Davčo? Tak. A no, tak koho teda řekneš, Davčo? Řeknu, ať se nevrací nikdo už. Ještě pár týdů nás dělí od konce. Řekni mu, jak to bude mít se mnou, ty diskoteky a tak. Povykladej mu to. To ne, René má spoustu kamarádů. Ale spoustu. Ne, málo, fakt, málo kamarádek. Kamarádka mám dvě. Chlapů je trilion. A ti chlapi jsou zvyklí, že ji taky občas ošahají na zadek, na vlasy pohladí, pusu, že ji dají. Takže... Tak to ne. Takže doufám, že si zvykneš na to, na tady tyhle věci. A když vyhraješ 11 milionů, tak je to tutovka, jestli ti Miluška vezme. Co pak? Davide. Davčo, a když vyhraješ 11 milionů, dáš mi nějaký prachy? To jste snad slyšeli, kolik dám, ne? Jasné. Sami jsme si to říkali. Mezi 20 až 30 korunami. Povykane mu to, jak mě každý chce brát. To je tež dobré. No a každý za ní dojde a každý ani nezná, už si každý chce brát. Kromě mě. No, radím si mě nechtěl vzít. Já ne. Že měl jediný rozum. To je velká částka. Když ji umíš rozmnožit, tak z toho může být velká částka. Z toho může být mnohem víc. Jak než je tato výhra. Když množit tady tuhletu výhru, to byla radost. To jo, to bylo dobrý, rozmnožit to ještě. Aspoň já mám výhru třikrát, doma. Čtyřikrát tu, tady tuhle na mě výhru. Čeká má výhra doma. A všechny čeká výhra doma. A jak bude vycházet s Ludkou, řekni. S Ludkou? Tak, Luzka ho bude, možná si s ním párkrát pokecá. No, mám pěkné kamarádky zase. No, to jo. Budeš spokojený. To se ti bude líbit. Dělali na jemu, láska jistá. Profesionál. To je profík. Musí Luzce hlavně ukázat opičku.
Ne. A Michaela Jacksona. A musí jít Lucince příkladem. No, ten. Tak to těžko, to... To neklapne. Jak neklapne? Než do mě bude žít jak čůně u stolu. To je jako by byl špatný příklad pro naše děti. Takže jednu disciplínu, že budou chodit v trenkách. No, tak to je disciplína v plavkách. No, tak disciplína v plavkách a musel ukázat a prodat nám jejich těla. Například pak budou mít, jakže vždycky na města volná disciplína, že aha, ukážou, co umí. Jo, jo. Takže aha, to je druhá. Aha. A třetí je rozhovor. Jo, jo. Dobrý den. Takže Mišáčku. Takový roztomilý Miša. Nemusíte z nás mít vůbec strach, my jsme... Já jsem takový stydlivější. Jak se cítíte? Vůbec nemusíte, uvolněte se. Mírné napětí cítím, bije mi srdce. A asi se pravděpodobně budu červenat. Takže, kdybyste dostal tu moc a mohl změnit jednu jedinou věc na světě, tak jaká věc by to byla? No, tak já bych to udělal takhle asi. Já bych zakázal prodávat vodu. Vy jste přišel takový poodhalený, víte, že máte ten župánek a ty kraťásky, tak je, já si myslím, že vy na to asi hodně sázíte, že jste borec v tom sexuálním životě, ve svém nejste? Myslím si, že to musí posoudit ty ženy, co se mnou ten sex měli. Já sám nevím. Dobře. Prostě dělám, co můžu, co umím. Nevím, jestli ženy můžou říct, že jsem borec, jak vy říkáte. No ale pokud jste měl nějaký ten sexuální zážitek, jo, tak musí být na to nějaká ta odezva, když pak spolu tak ležíte a ta žena vám musela říct, Dominiku, bylo to krásný. Slyšel jste někdy tady takovou větu? Jo. Hmm, tak to stačí. Jo. Já bych se vás chtěla zeptat, váš nejlepší zážitek v životě, váš nejhorší zážitek v životě, a prosila bych si tu otázku odpovědět jasně a stručně. Rychle. Můj nejlepší zážitek v životě je to, že jsem se dostal do jedné soutěže. Můj nejhorší zážitek v životě je to, že se mi v té soutěži hrozně stýskalo po mé milé. Uh-huh. Nás by strašně zajímalo, jak má vypadat dívka vašich snů. Hlavně nekuřačka, něco musí mít v hlavě, docela i pracovitá, sportovně založená, černovlasá nebo hnědovlasá, ale to taky by tak nevadilo, kdyby byla blondýna. A to je všechno. Mm-hmm. Děkujeme za odpověď. Prosím. Byla to velice vyčerpávající. A ukažte, co ve vás je. Čím hýří vaše tělo? Ukaž tu prdelku vzadu. No nějaké pózy, ne, Domču? Máš tam takový flíček na těch trenkách? Nemáš. Vzadu. A flíček, Ivano, já tě počím. Já mám počůrám. Já mám vytáhnu a počůrám ti. To vypadá mnohem lépe. Ježiši. Pozor, ať vám ten pitlík nevypadne. Bravo. No. To je bory, součky. No. Žebra, ano. Jo, oho. Prdel, děláte nějaký sport, že? Prdel, dobrá. Můžete pak vidět. No to mě teda neodmíkčilo moc. To nevadí, já se ukážu, tak se ukážu. Tak ze zadu aspoň nám ukážte. Jo, takhle mám. Vy krucánky, vy tady na nás děláte krucí, krucí. Tady jako tady už není o čem jako přemýšlet, tady je jasný, že Milan je vítěz. Jako vždy. Já jsem přemýšlel, že bych vám mohl ukázat, jak hýčkám ženu. Tak to bude moc hezký. Jako, to jste si vybral mě. Ano. Tak. Jste nádherná. Tak. Líbí se mi vaše oči. I ty vaše vlasy se mi líbí. Mhm. Jo, tak. Já vám něco dobrého uvařím, abyste mě neumřel hlady, jo? Krokodýl? Nesmíte se ho bát. Ano. Chodíte? Je.
nebezpečný krokodýl. Nemusíte se. To je úplně strach. Vyčíhnete tu správnou chvilku. To je bory. Ježišmarja. To je bojovník. Nekousl vás. Nekousl vás. I srdce se mu. Jste mu vyřízl srdce. Na pankráci, na malém vršíčku stojí pěkné stromořadí. Měl jsem holku namluvenou, ale jinej mě za ní chodí. Takže vítěz této soutěže vyhrává tanec s náma vše. Je, hurá. Tuhle tu soutěž může vyhrát ten nejlepší. Ten, který se nejvíc snažil. Ten, který nám ukázal, co v něm je. A kdo to vyhrál? Kdo to vyhrál? Tuhle tu soutěž jste vyhráli všichni! Děcka, já mám srdce v krku. Marcelo, Davide, Dunáš a Radime, máte 30 minut na to, abyste se připravili na výjezd vily. Hezky se oblečte a upravte po gongu si nastupte k trezorovým dveřím. Rodina, fakt. Já bych chtěl, aby jela René taky. Když ona neudělala nic strašného. A ona strašně by chtěla jít na ten výlet. Tak já bych klidně se jako to obětoval pro ní. A zůstal bych tady. A ona by jela za mě. Tak bohužel to není možné, protože trest je trest. A takže René na výlet jet nemůžeš. Jedeš, nejedu. Jeď, zradíme. Už to je vyřešený. Dominiku, jeď, zradíme. Nejedu. To už nejde vrátit. Tohle můj dnes kupovat. Nejde vrátit. Kamaráde, zítra možná jedu domů, takže ty pojedeš na výlet. Já už si to... Oblíká dvoje, já ti nachystám věci. Já už jsem to si nechci půjč moje, ale... Radíme, já tady chci být. Ne, ale ho... Davide, tak... Nezapomeň mě přivést dárek, jo? Prosím tě. Jo, Davide? Dárek. Jestli někde na nějaký obvodnou pocestě narazím, tak jo, dnes. Prosím tě, ale mohl bys mě ho zabalit do pytliku, teda? No, samozřejmě. Děkuji. Jo, do pytliku mě ho, prosím tě. Abych měla takové vánoční balení. A prosím ty, Davide, mohla bych ho nechat u sebe až v neděli. Já mám v nedělu ty narozeniny. Jo, tak až v nedělu mě to ho předáš. Přece nemůžu vědět, jestli v nedělu tady ještě budeš. To já budu, neboj se. Jo? No. A i Marcela tady bude v nedělu. Aha. Ježišmarja. Co je Ježišmarja? To užiješ sám, prosím tě, mě k tomu nepotřebuješ. Ty si ocas, nechápeš vůbec princip. To by bylo, když pojedeš na 2 na 3 hodiny, jestli tady fakt budu hrát a... Dělej, jak chceš. Jo, Barčo, prosím tě, že ten Domča může jet na ten výlet. Radím ho přemluvá, já jsem ho taky přemluvá, protože to je blbost, aby nejel na ten výlet. On to myslel jako hezky, jako už takový ten důkaz lásky, jako že to se mnou zůstane, ale to třeba se Radím zítra nevrátí a my jsme ho s Radimem přemluvali, jako ať jede, protože to je fakt jako blbost, aby nejel. Tak já teda to pojedu kvůli Radimovi, jo? Mhm.
No však jsem ti říká, že máš žijet, je to tvůj vila, tak se ho užij. Ale já si myslím, že spát radši bych se bez tebou. Ne, Domčo. No jo. Stejně bys si třeba spal, chápeš to? Ty ježiši, však se dneska ještě vrátíš, co blbneš, pane bože. Lepší zůstat mnou. Jdeme na výlet. Dobrý večer. Počkat, já jdu pomalu jako, jo? Prospečný pro mě. Jdeš na sebnou, jo? Je, a to je všichni jední. Ale bomba. Je. Ahoj. Hvězdička mi řekla, že se radím zítra nevrátí. René, tak na to vůbec nemyslí, protože mě to ta hvězdička řekla 3x, že se nevrátí. A řekla to mně, ještě Milanovi a Marcele. Kdo si myslíš, že se zítra vrátí? Já si myslím, že se vrátí o babi. Tak to mi ani neříkej. To bude taková odveta. Volá, jestli se žen vrátí. Vůči Radimovi. Jestli se Radim nevrátí, tak mě šlehne. Co nikdy v divadle nebyl, tak se aspoň zkusím opravit. Já ale nemám brýle, jako já z toho nic mít nebudu. Domčiško, já ti to všechno povykládám. Velký příběh lásky. O, to je docela v rozpoložení z toho. Dobrý večer. Oni tam mají napsaný hezky se oblečte, takže mě přijde, že nevím kam. Já bych brala divadlo. Jo? Mm-hmm. Já jdu na ten záchod. Já bych tak řekla, že šli jako muzikál nebo tak něco, ne? To je taky možný, no. No tak, ale tak to je divadlo, ne, ježišmarja. Muzikál není divadlo, Milane, to si zase pletlo. Ne, a kde do divadla? Já říkám, že šli do divadla. Kde se hrajou muzikály? Kontrolní otázka. Venku. No, jasně. Na nádraží. Chtěl poprosím odpověď. Tam píšeš? Děj tam srdíčko. Prosím. Na autobrami. To je jasný, no. Já vám můžu dát ponožky ještě svoje, jako. Vracím to ty hraje. Ježiš, ale mě je hrozný horko. Jsem myslel, že mi nebude vadit, když se na mě budou lidi tak jako moc dívat, ale zjišťuju, že mi to pomalu začíná vadit, jako tak trošku. Davidku, ale snaž se. A protože jsi tam jako Domčuch? Já se nebudu politovat jako Domčuch, prosím. Domčuška. Nebo trávuj pak, jo? Ne. Díky. My rádi. No to jde těžko teďka, tady ty rošty jsou už nějaké pevné. My jenom předtím ty naše postele dělali pro důchodce, rozumíš, jo? A nebo je to zase jako ničení majetku? Ale to není, tak když to nezlomím a pak se tam vrátí, tak to není ničení majetku. No počkej, polož to takhle. Já nevím, pytle. A už to mám. Máš? No, musíš zabrat. Pozor, ať tě nebouchnu, radši no. Ti dál. Vidíš, to dobrý. Musí úplně zatlačit. No, aha. Tak. Počkej, já tady jdu v kam. Na, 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 na. Předpokládala smrt Kim, to bylo nečekané ovšem. Zážitek úplně na celý život a jako mám proč ho mírat už konečně. Ale tady ty rošty už fakt drží celkem fast. Zahra. Tvář, to zlomím, tak mě trefí šlak.
Oni to proštapávají dolů. No já na to dupně to vyletí, jasně tak jsem to viděl. Fakt? Po jedno? No. Stoj! Taky spocená docela. No, trošičku jsem vyřízená. Tak tady to je takový jako muzikál, si myslím, pro chlapy, víš, že to je jako by, to že tam ty vojáci a jo, že přiletí, to je tam známé, ta, no. Přiletí tam ta sranda ze zvora. Myslím, že přiletěli pro mě právě ti vojáci. Balený ne, no tak to... Já už s ním počítám právě, no. Na dovolení. To je dobrý, ne? To je prostě dobrý. Holky, nechcete něco jíst? Oni mě odvezou, byla. Čau. Mám napřednou lásky, dobrý. Takže já mám jednu pusu od Leony z Jazz a druhou pusu od Tomínka z Jazz. Jsem na tom hodně dobře. Kterým Michalerem? This is Pearl Day. Cože? Já jsem to slyšela. Měkala, že na mě. Jsme Dave Vendile. Pojďte. Neběž. Ne. No a tak proč já mám jít jako druhá? Tak půjdeš spolu. Já vím, že se ti nechce. Bylo to krásný. Naschledanou. A tady ticho. Je, tady jsem dlouho nebyl. No, to tady světla. Máme krásný. Když se... Čau, děcka! Ahoj, Milane! Já nemůžu. Ahoj, Milane! Milane, ahoj! Miss Saigon. A byli jsme v zákulisí, podral jsem si ruku se Savkou a s Leonou Černou. Dobrý, že se tady na nás dívali. Takový mladý kluk Lukáš říkal, pozdravuj Ivanu. A pak tam byl malý kluk, poprvé jsem rozdával autogramy, já jsem byl úplně hotový. Vás pustili i k lidem, jo? Jsem úplně hotový, všechno, oni byli všichni otázné, oni chodili za náma. Velmi řada. Dobrý, přišla. Já chci podpis od Davida a od Marceli. A říkám, proč ne od Dominika a od Radima. Oni jsou trapní. No. Mám takový zážitek, že já se normálně se roztrhnu. Já se zítra těším do duelu. Totálně. Já jsem vám to říkala, že půjdete na muzika. Já už nechci žádný výlet, protože mě to dostává úplně. To. Já bych ho tady radši zdrhl. Domino! Pojď se ke mně aspoň na chviličku lahnout. Proč potom? Ne, pojď sem hned. Jsem se tak na tebe těšil, to bylo vlastně ono. A co jsem ti říkal, že tady budu s tebou? A všichni ti znamení. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. Mrcha jedna. Bylo fakt hezký. A jako hlavně to představení bylo moc hezký, prostě ty efekty, jo. A to měl normálně to jeviště, jo. A to bylo složený z takových pásů, jakoby, které se posouvaly dopředu a dozadu, jo. Kde mám ty špušle? Pod tím. Neporazilo. Tak ale to jako, u Domčucha se mi to nepovedlo, u tebe se mi to nepovedlo, tak to je v řiti. Počkej, a co? A se jim šprušla, vyndala z lůžka. Jo, aha. Lepší zůstanou. Já když za sebe řeknu, tak vůbec jsem se netěšil na zpáteční cestu. Jsi tam chtěl být co nejde, jo? Prosím tě, už jsem říkal René, jak jsem zase oprozoval. Ty, já kdybych tě nehlídal a neříkal. Do prdele, co kecáš tady? Domino, já kdybych neříkal, Domino, nezapomeň, už máš René, nemůžeš. A co kecáš? Ten oxidon seděl úplně. Kecá. Oh, ano, vždycky, tuška. Dominiku, to mi taky popis. Dominik, pro zlásky, kterou mám srdíčku. A to kecá rozně, ale.
tajtelík. Jak to chce zakryt pusinkama. A teď mu to vidím, jak usvítí očička. A on je úplně vyměněný. Držím ti město. A Milane, jako proč? Můžeš mi vysvětlit, proč? Mi děláš bebinka? Trochu vzrušení. No mě to nevzrušuje to moc. Ne, mě to vzrušilo obrovsky. No. To je skoro jako lednička. Počkej, Milane. Ty za to můžeš. Za to můžeš. Jo. Já jsem tady poslední noc dneska. To je škoda, že spadne zas. Milane. Ty zm***. A končím. Simple. Máš ještě za ten jeden obrázek, co spadl. Spadlo? Mi tam i vzkaz od Lucky! Já jdu za váma. Paní. Takže jestli se to otočí na mě, tak se vrátím, jo? Dojede či nedojede? Dojede či nedojede? Nedojede. A nebo dojede? Že by dojela? Že by nedojela? A... Jo, to je jasný, vidíš to tady, Milane? Ty jsi skoro nedýchala, nebo ty jsi nedýchala. Já jsem to nedala.